se zdravím, všechno nejlepší do nového roku. Jak probíhal ten první trénink, jak je těžký srovnat se s tím počasím, když takhle padají teploty hodně dolů? Děkuju vám taky. Tak počasí samozřejmě, teď se ochladilo klasicky na přípravu, to je tak vždycky, ale ten trénink byl vyživný, byl hlavně první na hřišti, tak vždycky je to těžší po tom návratu, ale věřím, že teďka za těch 14 dní to dobře nachystáme a ve Španělsku pak už to jenom budeme mladit. Tak, další dotaz. Přišli celkem 4 noví hráči do prostřed pole, Mara Dvojice, Čert, Valenta, tak jak se těšíte na spolupráci s těmahle klukama, jak jste už je stačili přivítat a poznat z nich? Určitě přišli kvalitní mladí hráči, ve svých klubech předváděli dobré výkony a je to jenom dobře pro nás, že nás posílili, že to vystuží a zase přinesou něco nového. S klukama jsme zatím toho moc nestihli, protože ty první dva tréninky byly na skupiny a teprve dneska jsme se poprvé sešli všichni, takže během pár dní si myslím, budeme mít co řešit a co si řekneme, takže že je přivítáme dobře. Vláďa Muškovec. Řešil Jindra Staněk, tak jak to bude zvykat si teď, že budete muset válčit bez něj na žádný střech kontrách? Jo, tak je to zvláštní. Jindra k nám patřil dlouhou dobu a byl pro nás oporou. Přišli jsme o skvělého golmana, ale tak to je. Přestoupil a musíme se s tím srovnat. Honzo. Dobrý den, Lukáši, za vás nebo za kabinu, jaký jsou cíle pro ten rok? Tak za nás... Za všechny, za klub, ty cíle jsou vždycky nejvyšší. Hrajeme tři soutěže a v každé chceme co nejlepší výsledky, ale reálně samozřejmě přemýšlíme jinak. A konferenční ligu uvidíme samozřejmě podle soupeře, chtěli bychom jít co nejdál. Jednoznačný cíl je pokusit se vyhrát MOL Cup, protože to je cesta do Evropy a v lize samozřejmě. Víme, že nám to tam trošku uteklo, ta špice, ale budeme se chtít prostě udržet na té špici a pokusit se třeba ještě potrápit. Si MOL Cup hrajete na jaře po delší době, tak bude v tomhle tomu i ta příprava trošku jiná, nebo je to soustředění, tam jste říkal, že je to věc, která je hodně vysoko v těch vašich cílech. Jo, tak loni jsme se nedostali a jak se říká, je to nejkrásnější cesta do poháru, ale určitě to jsou pořád tři těžké kroky, takže nemyslím si, že bychom se na to nějak speciálně připravovali, ale když ten zápas přijde, tak tomu dáme plnou váhu a už je budeme chtít postoupit. Tak, Zdenda Soku. No, jo, samozřejmě, tak víme, že určitě kvalitu máme, ještě jsme teď posílili, takže jde o to, aby ta příprava proběhla dobře, hlavně bez zranění, aby jsme se všichni co nejlíp nachystali a samozřejmě pak rozhodnou až ty ostrý zápasy, ale věřím, že tu sílu jsme měli a teď ještě těma příchodama máme větší, takže doufám, že to jaro bude úspěšný. Vláďa, Neuškovec. Bude teď na vás třeba menší tlak tím, že Sparta Slávy jsou přece jenom odskočení a v souvislosti o titulem se bude mluvit asi jenom o těchto dvou týmech a ne o vás nebo dalších, co jsou za vámi? No, tak mediálně možná to tak bude. Na nás je samozřejmě tlak pořád, protože my chceme vždycky vyhrávat. A když nevyhráváme, tak ten tlak je, ale možná to takhle bude vypadat, možná se nám do toho jara půjde líp s tím, že jakoby budeme dohánět a nebudeme to muset hájit. Zapojit, když by se měl Rafael Duro Sedmi, u kterého na poslední chvíli padl ten přestup, tak jste rádi, že vám může pomoct na jaře a bude to taky taková další zbraň v těch těžkých bojích na třech frontách? Jo, určitě, tak Rafi prokázal, že nám pomáhá, že je kvalitní. A určitě nám chyběl teďka v závěru, ale teďka má svůj individuální plán a připravuje se, takže doufám, že bude co nejdřív připravený, aby nám mohl pomoct zase.
Tak, na tiskovce vítám hlavního trenéra Viktorie, pana Miroslava Koupka. A jenom pro vaši informaci, my jsme ten kádr už zveřejnili. U Adama Vlkanovi a Dominika Sváčka se pořád dotahuje jejich hostování a přípravu z první FK Příbram dnes začal Pavel Hašek, útočník. To jsou ty aktuální změny a jinak předávám slovo trenérovi a vašim dotazům. Jonáši, můžeš to načnout. Dobrý. No a podobně. Zeptám se, jste spokojený s tím kádrem, který se jenom nějaké změny proběhly? Já si myslím, že jsme na tom kádru je dobře, dokonce příchodem kluku ze Slávie, řekl bych, že hlavně ve středu pole se daleko zvýšila konkurence a to je dobré. Je tam ten samozřejmě ten výpadek toho Rafio, to jsme schopni nahradit, dokonce jsme závěr hráli i bez Chorého, který byl zraněný, takže i tak jsme si dokázali poradit, takže já bych to viděl, že to je v pořádku a že ty příchody oživili současný kádr, přišlo takový okysličení, ještě uvidíme, jak to bude u těch hráčů, kteří za sebou toho moc tolik nemají, mám na mysli třeba hráče z Vyškova, Suareo a tak dále, je to na zkoušce estonský reprezentant, ale myslím si, že největší a nejvýznamnější a nejpozitivnější zásah do kádru je příchod Červa, v této chvíli Červa a Matěje Valenty. Víme, že odešel brankář Staněk, pokopitelně, když vám odejde brankář, který je chytá z národní mužstvo, tak se to může na první pohled zdát jako oslabení a čas ukáže, jestli to tak bude. My máme absolutní důvěru ve dvojici, dokonce ke trojici, která tady je a zejména návrat Martina Jedličky, myslím si, že tento stav posílil, že jo, a nechci nazvat problémem, ale prostě aktuální jakoby zdánlivý pohled, že to je oslabení, tak to ten návrat Martina vyřešil. Tak máme tady dobrou trojici. Já jenom doplním trenéra, Rafiu Dorosinmi má v tuhle chvíli nějaký individuální plán, pracuje s fyzioterapeuty a s kondičním trenérem a v plánu je, že by s náma měl odletět na soustředění do Benidormu, do Španělska. Naši. Ještě na Rafia bych navázal, takže je možné, že ta rekonvalescence, když půjde dobře, tak zasáhne na tom jeře poměrně brzy, i z toho pohledu, že s náma půjde na Já nedokážu říct, to prostě bych bylo nějaké jako hádání z křišťálové koule. Uvidíme, jak to půjde, jaký bude vývoj, jestli se vrátí ten měsíc nebo onen měsíc, to nedokážu odhadnout. Tak, samozřejmě tak. Ještě odešel Adam Vlkanova, v tuto chvíli tady s náma není, jo, nevím, jakým to je stádiu, je tam hostování, nebo ano, hostování do polského mužstva Ruch Chořov, takže tam si myslím, že se vyhověli hráči, který necítil, že má tolik minut, který by si představoval. Takže Adam prostě řešil svůj stav určité nespokojenosti s herním vytížením a bylo mu vyhověno. Tak, Zdenda Soku. Jaké on má pocity, to samozřejmě nevím, určitě nadšený nebude. A jak jsem to vnímal? Já jsem to vnímal tak, že v podstatě je to hráč, který je jednou nohou pryč, to nebudu zakrývat, takže jsem se s tím jako postupem času směřoval, že tohoto hráče ztratíme. Je tady. Váďo? Já se zeptám na tu možnou náhradu za něj, toho estonského útočníka, proč právě pro něj jste se rozhodli a co si od něj vlastně slyšeli? Tak máme to nějaké skautské oddělení, které sleduje určité hráče. Objevil se v estonské prezentaci, je to takový typ takového toho hroťáka, robustnějšího,
řekl bych, takový agresivního typa, který prostě vyniká fyzickými parametry. Uvidíme, jaká bude ta hernost. Jo. Tam samozřejmě se necháme překvapit. Viděli jsme ho na těch různých serverech, kde se ty věci hledají a sbírají ty informace. Zatím to je zkouška. Takže nechtěl bych si něco slibovat, je to zkouška. Tak, Jonáš, potom Vláďa. Máte v kádru 28 hráčů, což je pořád poměrně značný balík, navíc jde všechno o hráče, kteří asi aspirují na to, aby v prvním týmu pokračovali, tak jaké máte plány, jak směrem ven z kádru, nebo případně ještě dovnitř, jestli tohle to není uzavřené ve vašich očích? Já žádného hráče odsaď nevyháním, já jsem rád, že těch hráčů hodně a všichni mají kvalitu, co jsou tady, takže mě takový stav vyhovuje. Otázka je samozřejmě zase jejich, teď jsem zmínil Adama Vlkanovu, tak určitá nespokojenost potom, ale to je v každém silném mužstvu, to jsou mužstva, které mají daleko víc hráčů. Počet kvalitních hráčů dělá silnou konkurenci a to je stav dobrý, jo. Prostě to zvyšuje výkon, to je hnací motor výkonu a každý se s ním musí umět vyrovnat, no. Takže já v podstatě, kdyby bylo po mém, tak by žádný hráče nikomu nepouštěl. Ale ono tak vždycky není, že jo, tak ten trh mají manažery, že jo, a tak dále. Je tady nějaký vedení klubu, jsou tady moje názory a to se všechno musí dát dohromady a potom jsou nějaký výstupy z těch personálních změn. Maďo? Ještě se vrátím, pane trenére, ke golmanu. Jedličko přichází na post jedničky, nebo to ještě nemáte? No, to je zase taková předčasná otázka. To žádný hráč nemá nic jistýho. Ať je to brankářský post, nebo hráči v poli. Takže nedokážu říct. Ptali jsme se i Lukáše Galvacha, ptáme se i vás, z jakými cíly vůbec vstupujete do toho jara, na co chcete klást největší priority, budete hrát na třech frontách? Ano, určitě na všechny tři priority budeme klást zetel. Pokud je o ligu, tak jsme na třetím místě, máme silného protivníka v tuto chvíli na své úrovni Slovácko. Jsme rádi, že jsme si posledními třemi vyhrajeme po sobě v lize udělali určitý náskok, jsme odskočili od té smečky dalších těch pronásledovatelů, kde každý, ani to ty mužstva neskrývají, prostě pošilhává po pohárech. Takže ta konkurence, hlídáme si zadek, záda určitě, jo. Záda to je ten správný výraz, zadek asi tak ne. A samozřejmě známe ten odstup těch pražských est, je vysoký, my jsme jim dopřáli ztrátama v domácím prostředí s Karvinou a se Slováckem, trošku i s Hradcem, tam nám ty body ujeli, oni je nestrácejí, takže tam by se muselo stát něco, co nepředpokládám, že prostě nějaký významné ztráty. Takže třetí místo v tuto chvíli bereme, budeme si ho hlídat. To je jedna ta výzva, pak je tady samozřejmě MOL Cup. Kdybychom rádi se pokusili o ty nejvyšší hrozny, to znamená vítězství. Proč to neříct? No, jsou to tři zápasy, uvidíme, co přinese zápas Jablonci, že by se nám podařilo se do semifinále, tak se potom už může dít všecko, takže určitě to máme jako cíl, pokusit se vyhrát pohár. A pokud jde o tu konferenční ligu, zase počkáme si na los a uvidíme, jaká bude pozice. Byli bychom rádi, kdyby jsme mohli konstatovat, že jsme neřekli ještě poslední slovo. Se dohodli na té výměně, která nakonec, jak se to naznačil, může být zajímavá i pro Plzeň.
Tak co jsem sem přišel v létě, tak pořád slyším od té doby, že Jindra Staněk má slíbený odchod, pokud přijde nějaká adekvátní nabídka, která ho bude zajímat a i zajímat klub. Takže já jsem s ním od počátku žil, že taková situace může nastat. Samozřejmě mě překvapilo, že to je český klub, jo, když se stále hovořilo o zahraniční nabídce, ta adekvátní, ale adekvátní nepřišla. Nepřišla, jak je vidět, jo, a vlastně to nahradila pražská Slavia, takže pravděpodobně i pro hráče zajímavé na úrovni třeba toho jeho vysněného angažma, to já nevím, jaký to jsou podmínky, a mě zajímalo spíš, když se to děje, když to nastává, co z toho bude pro Plzeň, pro kádr, pro sportovní stránku věci, a už jsem to říkal v úvodu, v tuto chvíli to vypadá jako dobrý deal. Tak, Jenáš, ještě. Na to navážu tady směrem k dvěma s novým střelovým hráčům. Jak s nimi počítáte? Jsou to hráči ve vašich očích, kteří můžou i atakovat základní sestavu? My víme, kolik může hrát v systému. My hrajeme trojku v poslední době, 3-4-3 nebo 3-5-2 středových záložníků. Jejich v systému 3-4-3 v podstatě jenom 2 a 3-5-2 hrajou 3. A je nás asi 5 tam, nebo když vemu třeba Pavla Šulce, který někdy alternuje jako druhý hrot, tak je nás dokonce 6, takže vždycky, nebudou všichni na hřišti. Uvidíme, jaký bude vývoj. Ale pro trenéra výborný, že může prostě s tímhletím manevrovat, může je to dobré prostřídání během zápasu, je to dobré polety pro těch soupeřů a je tam spousta výhod a my jsme rádi, že máme takovou konkurenci v tomto prostoru hřiště. Tak, poslední host na dnešní tiskovce Matěj Valenta, pojďme rovnou na vaše dotazy. Jonáši, můžeš začít. Jen, Matěj, tak jak se cítíte v plzeňském draží? Zaběhlo se to asi poměrně rychle. Dobrý den, tak cítím se výborně. Plzeň je velký klub, má velkou historii, v posledních 10 letech vyhrála mnoho pohárů. A tahle sezóna je skvěle našlápnutá, takže jsem strašně rád, že jsem tady. Aďo. Dobrý den, tak určitě je nějakých 5 kluků na 2 posty. A ta konkurence je velká, ale to patří k velkému klubu, což Plzeň je, takže na to jsem moc nekoukal a věřím si, že se prosadím a že budeme úspěšní. Honza. Dobrý den, myslíte, že navážete na ten podzim, který se vám povedl poslovat? Tak doufám, že jo, protože hrál se mi dobře a jen na mě, jestli na to navážu tady. Tak s Plzní jsem snad hrál jenom dvakrát v kariéře, jednou jsem vyhrál, jednou jsem prohrál o gol v Budějcích, takže hrávalo se mi vždycky dobře a doufám, že i tady se mi bude hrát dobře proti ostatním týmům. Pavle? Tak určitě, jak říkáte, protože není příjemný chodit po hostováních a jenom to, že Plzeň projevila zájem, vlastně já jsem něco věděl už o tom zájmu v létě, tak jsem byl trošku smutný, že to nedopadlo, ale konečně to dopadlo a jsem hlavně kmenovým hráčem někde, i pro tu životní stránku toho fotbalu, vlastně je to jenom dobře, kde máte zázemí a bydlíte tam, takže už se na to moc těším. Honzo. Vy jste tady vlastně vyhráli 4-1 s Slováckem. Napadlo vás, že si vás nechají tady v tom? Upřímně, já jsem vždycky, když buď jsem jel do Plzně, anebo jsem tady hrál, tak jsem měl takový pocit, že tady někdy v budoucnu budu působit. Takže asi ten pocit byl správný a je to skvělý, no. Jonáši? Slávě do Plzně se nechodí úplně často, tak jak
tohle to jste vnímal, přes jsou to dva jedni z největších rivalů tady v Česku klubových. Tak já jsem to vnímal tak, že se posouvám do velkého klubu, takže vnímal jsem to jenom pozitivně. Samozřejmě ve Slavii je taky velká konkurence, ale to, že když projevila zájem Plzeň, tak jsem neváhal a určitě jsem chtěl navázat na ten půl rok v tom Slovácku a posunout se sem. No. Tak to asi nejde o Slovácku, my se soustředíme na sebe, chceme vyhrát každý zápas a nekoukáme úplně, jak na tom je Slovácko nebo jiný týmy pod náma, ale spíš chceme vyhrávat a uvidíme, jak to bude. Spíš pro vás osobně, jestli to bude jako pikantní, že vlastně? To asi jo, ale teď jsem tady, takže ty cíle, jak pro mě, tak pro klub jsou samozřejmě jako ty nejlepší pro nás, no, takže plzeňský cíle. Naši. Vidíte to jako možnost se posunout dál kariéře třeba směrem k národnímu týmu, případně jestli je nějaký vysněný angažmá v cizině, který jste si přál? Tak já si beru nějaký krátkodobý cíle a to jsou hlavně ty týmový cíle, já se moc nekoukám na sebe, jak já se posouvám, samozřejmě je to krok dopředu i do Plzně a spíš se koukám na ty týmový, což je nejdál dojít v poháru a jak jsem říkal, vyhrávat v lize a samozřejmě postoupit nebo snažit se postoupit co nejdál v konferenční lize. Vnímáte tady rozdíl oproti Slovácku, jak se zmínil, přišel jste do velkého klubu? To určitě, protože to zázemí a co tady Plzeň vybudovala za posledních let, to je něco neskutečného, jenom když jsem přišel třeba do regenerace, tak klobouk dolů, že ty peníze jsou tady investované do toho fotbalu a je to tady nádherný, hlavně ten stadion, takže to je obrovský posun. Samozřejmě nechci nějak schazovat Slovácko, ale je vidět, že jsem ve velkém klubu. Tak, ještě by nějaký dotaz na Matěje? Pokud ne, tak Matějovi děkuji a s vámi se uvidíme v sobotu na zápase se Žižkovem. Díky, mějte se.